Radost i rysa.
že se nestydíš. Taková krásná kočka. Víš, že se tě každý bojí? Vím, však jsem taky široká daleko nejsilnější. A taky tě nikdo nemá rád. To je toho, já přece nikoho nepotřebuji. Jak myslíš? Berta odkulhala ke svému stromu. Od zbytek noci se lízala rozbolavilou hlavu, ale nebylo to nic platné. Jedna ješčí bodlinka se totiž zlomila, kousek zůstal v ráně a zanítil se. Ráno tlapka bolela víc než dřív a Berta měla velikou žízeň. Těžce se zvedla a kulhala ke studence. Patříko, to má za to, že je tak nafoukaná. Aspoň se nám tady nebude roztahovat. Zvířátka si brzy zvykla, že jim Berta nemůže ublížit a klidně se chodila ke sudánce námi, jako by tam nebyli. Nikdo si ji nevšímal, nikdo se jí nebál, ale nikdo jí také nepomohl. Zanedlouho byla kočka tak slabá, že se už nedokázala ani sama nabít. Kdybych jen nebyla tak pyšná, možná by mi teď někdo pomohl. Moje
latka. Aha, zůstat tady kousek ještě podlivý. Víte, chci to trochu zabolit. Mňau! No vidíš, už je venku. Teď už to bude dobré. Ale tady nemůžeš zůstat. Odneseme tě někam, kde budeš mít čisto a klid. Anděličci kočku odnesli do nedalekého chléva. Položili ji na slámu do jesli a připravili jí misku s vodou a trochu ovčího sýru. Tak, to bude zatím stačit. Najez se a pořádně si odpočni. Zítra se na tebe zase přiletíme podívat. Merta se najedla a napila. Stulela se do chlubíčka a okamžitě usnula. V zápětí jsme přišli zvědaví obyvatelé chléva. Jaký má krásný hebký kožíšek, bu. Ale vypadá moc nemocně. Tiše, ať ji nezbudíte. Podívejte, probouzí se. Kde to jsem? Neboj se, já tě neublížím, jsem nás veklévy. Nedělejte se přemysly. Kdo vlastně jsi a co se ti stalo? Já jsem kočka Berta, mám zraněnou tlapku, protože jsem se blíchla o Ježka. Mohla bych tu prosím u vás zůstat, dokud se neuzdravím? To víš, že můžeš. Je tu dost místa pro všechny. Berta tedy zůstala ve chlévu. Vůbec nebyla pyšná. A brzy se zvířátky spravila. Tak, Pacička už se ti uzdravila. Můžeš se vrátit zpátky do lesa. Děkuju vám, bez vás bych jistě umřela. Už se nechci vrátit do lesa. Zůstanu raději tady se svými přáteli. Ale ráda bych se vám nějak odtěčila. Co pro vás můžu udělat? Dobrá, jeden úkol bychom pro tebe měli. Dnes večer sem přijde Panna Mária se svatým Josefem a v noci se narodí Ježíšek. A protože bude opravdu velmi studená noc, tady si k němu násliček a budeš ho zažívat svým tělem. Ano, můžete se na mě spolehnout. Moc ráda to udělám. Jak andělé řekli, tak se stalo. K večer přišla Panna Maria se svatým Josefem a v noci se narodil Ježíšek. Berta ležela v jesličkách u Ježíškových nohou, hřála ho svým hustým kožíškem a jemně předla, aby se mu lépe spalo. Byla to nejšťastnější kočka na světě.
světě. Budeš v každém Betlémě, který lidé postaví. Máš radost? Ani ne, já už nechci být nejslavnější kočkou na světě. Kdysi jsem bývala pyšná a málem to se mnou špatně dopadlo. Takže už nechci být v Betlémě. A jestli je to nutné, tak budu někde schovaná na slavě. Dobrá, a tě potvrdím. Máme z tebe radost, Berto. I z tebe úplně jiná kočka. Teď už nás nebudeš potřebovat. Od té doby už kočky nežijí v lese, ale ve hlavech a stodolách. Poblíž lidských příbytků. Jsou přítomné, ale všechny si mají instinkt lovce. Myši se před nimi stále musí být na pozoru. A v Betlémě kočku opravdu najdeme málo kdy. Většinou spokojeně spí stulená do bubíčka někde na slámě. Ondráčku,